Hezký dobrý den, vážené posluchačky a posluchači. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS. Posloucháte cyklus pořadu Hovory u Klábosnice, který si můžete naladit vždy každé pondělí a středu od 19 hodin. Naším dnešním hostem je Lojza Polák, odstřelovač v Doněcku, člen československých vojáků v záloze za mír. Lojzo, vítej u nás. Zdravím všechny posluchače, dobrý den. Ve světle mnoha teroristických útoků po Evropě zůstává ukrajinská krize poněkud upozaděná. My dnes zkusíme tento deficit ve veřejném mediálním prostoru alespoň částečně vyvážit. Sevastopol oslavil 23. února tohoto roku hned dvojí svátek. Jednak Den obránců vlasti a jednak třetí výročí demonstrace lidové vůle, kterou vlastně započal návrat Krymu do Ruska. Když si vzpomeneme na průběh odtržení Krymu, tak tato událost proběhla bez kapky prolité krve i navzdory ukrajinským majdanistům, zpravodajským službám nebo i člověku jménem Dmytro Korčinský, který ještě v roce 1993 slíbil, že Krym bude buď ukrajinský nebo pustý. Tento černý scénář se samozřejmě nenaplňuje. Opak je pravdou. Alois Polák operuje jako snajper na donbaském letišti a právě o Doněcké lidové republice, stejně jako o situaci v celém území východního Ruska, si budeme dnes povídat. Lojzo, jak začala tvá cesta na Ukrajinu? Jaká byla tvá hlavní motivace, kdy jsi si začal naléhavě uvědomovat, že chceš pomoct tamnějším obyvatelům? Tak pro mě ta motivace byla taková, že po dvou letech marného působení v Čechách, vojáků v záloze a v různých domovraneckých skupinách a poměrné snaze zvednout trošku tu národní povědomí u nás doma, tak jsem nakonec rozhodl, že pojedu někam, kde to smysl má a kde mohu opravdu s tou zbraní pomáhat. Bylo to v roce 2016, někdy na začátku prosince, kdy vlastně jsem byl zklamaný 17. listopadu na demonstraci, kdy bylo opravdu velice málo demonstrantů. A když jsem viděl tu náladu a jak se dělí ta scéna vlastenecká, jak se u nás rozděluje, tak jsem našel jiný řešení, než prostě sám vzít zbraň do ruky a jít se tomu eurofašismu postavit. Jak by si ten eurofašismus charakterizoval, čím se vyznačuje, nebo jak se projevuje, jak se nás to týká individuálně, jako každého z nás? No tak všichni vidíme ty úžasné zprávy o těch teroristických útocích v zahraničí, které se nás samozřejmě dotýkají, je to v Německu, ve Francii, ve Švédsku, v Belgii, není to daleko. A všichni vidíme, jak se ti naši rádoby politici poklonkují paní Merkel, jak strašně chtějí vítat, chtějí to euro, chtějí nás zbližovat s tou eurozónou. A všichni strašně chápeme a vidíme, že marný boj ve volbách, jak se všichni jsme nadšení, celý ten náš národ je nadšený z toho ANO, z pana Babiše, yes. Jak ten nám určitě pomůže. Prostě já to vidím tak, že ten náš občan té České republiky, dejme tomu československé, už je na tom tak špatně s morálkou a s tím vlastně s tím cítěním, s tou odvahou, že si myslí, že pokud tak něčemu opravdu škaredýmu nedojde, tak tu zbraň prostě nevezme. A můj názor je trošku radikálnější. Já nevěřím volbám, já nevěřím v politiku, já už prostě věřím jenom v pořádnou revoluci a povstání československého lidu. Nic jiného nám prostě nepomůže v tuhle chvíli. Takže se v tvém pojetí jedná o určitý druh korporativismu, řekněme, čili stále větší vliv nadnárodních celků, korporací, rozostřování národní identity, suverenity. Jaký to má vliv na naší bezpečnost, kdybys to měl pojmout z tohoto aspektu? No, naši bezpečnost prakticky rozbili plánovitě, že jo? Tím vstupem do NATO, vytvoření těch expedičních sborů, rozpuštění armády, zrušení povinné vojenské služby, to všechno vedlo k tomu, že naše země je naprosto neschopná obrany, zrušení pohraniční stráže, co se mě silně dotýká jako bývalého pohraničníka. Jasně. Nechráníme ty hranice, nechráníme si bezpečnost. Všichni posluchači vašeho rádia jistě jsou v obraze a ví, jak to vypadá s armádou, kdo je ministrem obrany, jak se staví ke vztahu k Ruské federaci, jak nás neustále straší, že hrozba jde z východu. Přitom každý vidí, kdo je tou hrozbou, kdo napadá státy, kdo rozbíjel
kdo rozbil Líbii, kdo rozbil Irák, kdo prakticky zničil Syrii, kterou teď staví na nohy Ruská federace. Prostě já si myslím, že vaši posluchači jsou v obraze a že takové ty parády, jako je Gay Pride, inkluze, takový ty parády. Já si myslím, že to nemusíš rozvádět, Lejza. Nebudeme to rozvádět, prostě ta unie je samozřejmě vazalem finančních skupin, který to někam ženou a vládnou nám naprosti blázni. Naprosti blázni, to nejsou ani idealisti, to jsou blázni. A otroci těch bláznů sedí u nás ve vládě a každý den to vidí, tak já si myslím, že ten hrnek té trpělivosti sice ještě možná rok, dva, ale pak snad ta český lid něco udělá, no trošku povstane. Takže je tu patrný a zřejmý určitý kontrast mezi počtem teroristických útoků na západě Evropy a nulovými útoky u nás, čili nebezpečí. To nebezpečí Evropské unie spočívá ve vnucování uprchlických kvót a s tím spojenému vyššímu riziku teroru tak, jak ho mají právě v tom opěvovaném takzvaném jádru Evropské unie, tak bychom mohli definovat ty hlavní rysy nebezpečí Evropské unie, kdy si vlastně nemůžeme sami určovat, koho chceme ve vlastní zemi, koho ne. No, já mám trošku jiný pohled, jo. Samozřejmě všechno to si řekl je pravda, ale tady všeobecně panuje názor, já s tím souhlasím, protože se dostávám k informacím z té druhé strany, aha, že všechny ty teroristické útoky inscenují tajné služby. Jako to jsou. Prostě ono k tomu všechno, i ten Majdan, tam byli příslušníci Mossadu, CIA, kteří podporovali ty ostřelovače. Tady se o tom zase baví z druhé stránky, je to všechno vyloženě plánovaný na rozvrat Evropy, na likvidaci ekonomické spolupráce s Ruskou federací, protože vždycky do tomu rozuměl, znáš, když Německo obchodovalo s Ruskem, tak Evropa skvětala. Nyní se vrazil klín mezi Německo a Ruskou federaci, tak Evropa pochopitelně stagnuje ekonomicky a od toho roku 2008, kdy ta Amerika měla nějakou tu krizi, hypoteční bankovní krizi, obchodní krizi na burze, tak potřebovala hodit ten klín do té Evropy. Ať to bylo v historii několikrát, když se rozhádalo Německo s Ruskou federací, tak Evropa byla před válkou. A my to pozorujeme i teď, že vlastně. Ty si tu načrtl docela zajímavou věc ohledně Mossadu a CIA, která stála v pozadí kyjevského Majdanu. Můžeš nám o tom povědět něco blíž? Máš to nějakým způsobem podložené, anebo znáš někoho, kdo může věrohodně potvrdit tyhle ty informace? No, samozřejmě média, které jsou u nás v České republice, tak vytváří to naprosto opačný. Ano. Já samozřejmě jsem tu média z Ruské federace, média naše, a jsem v kontaktu s důstojníky ruské armády, s rozvědkou, a tady je naprosto jasný, že ta pomalá příprava na okupaci Ruské federace, na okupaci spojenců Ruska a tahle ta veškerá devastace a rozvrat bezpečnosti v různých státech a spojenců Ruska, bývalých spojenců, jako bylo Maďarsko, Slovensko, Polsko. Vidíte sami, co se děje v Polsku. Jasně. Strhávají pomníky, nenávist se zvyšuje, dělají se tam ozbrojené skupiny, které vyloženě, ty dokonce se tady všichni tvrdí, že Polsko si vroucí zuby na Lvovskou oblast Ukrajiny, že taková ta na oko jejich přátelství je taky na oko. Aha. Polsko se stalo militantní, Slovensko a my jako Čechy jsme totálně pod NATO, pod americkou nadvládou, velení NATO. A Rumunsko, Bulharsko, všude stojí americká armáda. Okolo Ruska je americká armáda, to si budeme povídat, zbraně namířené na Rusko. A na to, aby se Evropa rozvrátila, oslabila, tak emigrační krize je ideální. A do toho se tam teroristický útok, aby lidi byli zaměstnaní svou vlastní válkou uvnitř a nedívali se okolo. Takže když budete řešit svou bezpečnost své rodiny, svého domu a svého města, tak vás nezajímá, co se děje na hranicích Ruska. To je pochopitelné. Jasně. Takže to všechno má nějakou svou účelovost. Kdo chce, tak to vidí, kdo nechce, tak to nevidí. A každý stát se nyní zabývá vlastní bezpečnostní, vlastní ochranou před migrací. Každý stát má svoje starosti. A nikdo nesleduje to, že se tisíce vojáků amerických motá kolem ruských hranic, že se technika neustále převáží na ruské hranice. Nikdo to nesleduje, nikdo nemá ponětí. Jsem tam víre nějaký hláška, že 300 ruských českých vojáků pod velením německého Bundeswehru stojí v Lotyšsku. To sem tam vyletí, jo. Ale nikoho to až tak nezajímá, protože tamhle tam vybouchla bomba v Belgii, tam nám najel nějaký nákladák, náhodou se našel syrský pas nebo marocký pas se našel, že jo. Na podobní desce zároveň. Nebo zapomněl, náhodou terorista zapomněl
pálí bombu, ale upadl mu pas. Jo. Řekněme si, že dělají z lidí idioty, protože, a já si víc celkem poprávu, protože oni nás tak nějak několik let dělali z nás blbce, teď si myslí, že jsme úplně blbci všichni, tak nám budou seriovat takovýhle zprávy. Tak jako chemický útok v Sýrii, který nebyl, zinscenoval naprosto. Hledá se, teď už se vyloženě jenom čeká na nějakou záminku, aby se Rusko vyprovokovalo k nějaké akci, aby potom v OSN mohli říct, Rusko je agresor. Tohle to je všem tady jasný, my jsme na to samozřejmě připravení. Jo, tohleto, je to jenom otázka času a český člověk si to uvědomí, až opravdu až něco vůchat u něho za barákem. Jo. Já jsem to i psal, že všem to je jedno, každý řeší jenom nějaký rasismus směšnej, což já nejsem rasista, nikdy nebudu, pro mě je člověk jako člověk. Tady se bavíme o radikálním islámu, o radikálním salafistickým islámu. Proč zrovna tento islám spolu do Evropy? Mě by to zajímalo. Máte spoustu islámských zemí, kde jsou normální lidi, ale k nám se vozí jedině tyhle ty salafisti, chodí se v burkách, chodí zahajit do bazénu. Jako Dagestán, tady máte Kavkaz, tam se koupají ženský normálně, chodí po pláži v plavkách, ale u nás se musí prosazovat burkiny, jo? Aha. Tady v tom nikdo chodit nechce, musí, kteří žijou v Rusku, chodit běžně v plavkách do bazénu, ale u nás se bude prosazovat ten radikální salafistický islám. Mě by zajímalo proč. Ten nejradikálnější z nejradikálnějších, v podstatě já jsem měl rozhovor i s Jitkou Přikrylou, která byla v Austrálii, kde v podstatě ty burkiny vznikly a tam nikoho nevidí v burkinách na plážích. Nikoho nevidí v burkinách na plážích, jo. Takže to je jenom vyloženě další provokace z pozice té muslimské komunity. Ale abychom se vrátili k těm základům v rámci Majdanu, který byl částečně vyprovokován a veden těmi jednotkami a v podstatě i profesionály, individuálními profesionály v rámci CIA a Mossadu. Tohle máš z komunikace v podstatě s těmi důstojníky, se kterými jsi v kontaktu. No, já se o to zajímám opravdu od roku 2014. Měl jsem tady kamaráda Ivo Stejskal, byl tady Vojta Hlinka, to jsou neboštíci, mě jsou to hrdinové. Já jsem byl s Ivošem v kontaktu neustále. Chali jsme si na Facebooku a prostě já v jednu věc. Tohle to, co se stalo na Ukrajině, je jenom proto, aby se slovanský, jeden z největších slovanských národů postavil proti Rusku. Protože takzvaná doktrína zprostředkované války, kterou vymysleli pochopitelně tyhle ty tajné služby, aby se umírali američtí vojáci, což samozřejmě řekli Obama, že už žádný americký voják nebude umírat. Tak oni samozřejmě umírají vojáci, ukrajinští, nájemníci z Polska, na mě tady střílí polské snajperky na mě střílí, jsou tady ze Švédska vojáci, Lotyšsko, Litva, minimum ukrajinských vojáků chodí napředek, chodí do šturmu, když si to posílají ty nájemníky. A když si řekneme na rovinu, o co tady vlastně jde, je to jednoduchý. Tady tomu každý říká, že to je válka Ruska se Spojenými státy s NATO prostřednictvím Ukrajinců. A Ukrajinci umírají, aby nemuseli umírat Američané. To je celý. No, když se setká toho Majdanu, tak tady samozřejmě jsou v médiích, na různých stanicích věnovaných armádě, ozbrojeným silám Ruské federace, jsou samozřejmě dokumentární filmy i ze Sýrie, který u vás nikdo nikdy neuvidí a nepustí. Aha. Jsou tady i jak byla válka v Čečensku, kdo tam bojoval, kolik tam bylo Poláků, kolik tam bylo Američanů, britských vojáků, kolik tady vlastně bylo najatých lidí z Blackwaters, dnes si říkají akademii, to je soukromá armáda pana Rockefellera, Monsanta. Tyhle lidi prostě jenom hájili ekonomické zájmy oligarchů, kteří prodali svoji zem. Protože Ukrajina má prostě smůlu, u nás to možná taky začne s tím litiem, já nevím, že oni prodají i vlastní matku, vlastní zem. No jistě. A pokud já vím, tak ten Majdan, všichni to zde, není to tajemství, tak vlastně začal za dobrou ideu proti oligarchům. Bylo to proti oligarchům. Potom se do toho zapojili samozřejmě tyhle tajné služby, které podporovali pravý sektor, Azovce, nacionalismus a tyhle ti vyvolali násilné střety. A ty násilné střety byly za účelem toho, aby se začala antiruská propaganda, protiruská derusizace Ukrajiny a aby se začalo potichonku připravovat Ukrajina na válku s Ruskem, protože, jak jsem řekl na začátku, tohle všechno je jenom o tom, NATO a Spojené státy tlačí na Rusko, provokují Rusko,
Naštěstí samozřejmě ten Krym zaplet pámbu je dopadnul, ale tady ještě nikdo neví, jak to u nás skončí. Že jo? Ty jako voják máš samozřejmě další zdroje informací. Víme, že do Rumunska byly z turecké letecké základny Incirlik dovezeny jaderné hlavice, starší typy raket typu B-61, které míří na Moskvu. Operace NATO v pobaltských státech a v Polsku, kolony americké armády po Evropě, to ani nebudeme zmiňovat. Tady vidíme, jak je Rusko rozpínavé tak mocně, že se vojska NATO nacházejí těsně kolem ruských hranic, ale Rusko je stále rozpínavé, že klasika. Máš nějaké informace dokládající, že je část jaderných hlavic umístěných u nás, těch jaderných hlavic, které NATO, v podstatě čtvrtina jaderného arzenálu NATO musela být odvezena z turecké základny Incirlik? No, já mám pouze informace o tom, že se najednou tam, kde tekly chladící kanály, začala týst voda. Jo? Tak, kde bylo sucho, asi 15-20 let bylo sucho, tak na jednom českém kraji chladící kanalizace začala být test voda. Jaký to má, proč se zrovna začíná chladit v šachtách, kde údajně nějaké hlavice mají být, nevím, ale přišlo mi nějaký zprávy, nějaký videání přišly, jak najednou ožívají chladící kanály. Jo. Nechci spekulovat, musel bych se podívat do zpráv, kde, co, jak. Já samozřejmě, není to potvrzení, ale ti moji kolegové z těch vojáků záloze a z Novobran, kteří působí po celé republice, tak mě informují. Oni to sledují, oni chodí na ty procházky po těch lesích a po těch bývalých vojenských prostorách. Takže ožili chladící kanály. Jo? A čili nevím, nebudu spekulovat. Jo? To, že se samozřejmě museli odvést z toho Turecka někam, to je pravda. Aha. A tam, kde pro ně je připravená půda, tam, kde prostě se zrovna nesmí, ono byly vojenské, bývalé vojenské prostory, kam se nesmělo, kam se potom smělo, teď se to zase nesmí. Jo, rozumím. Takže tak se to dá prostě ověřovat. Jo. Ale nebudu spekulovat, že někde něco 100% je, protože já samozřejmě nerad vykládám pohádky. Rozumím, takže podle těchto nepřímých, řekněme si, tomu nebo příznaků, tam, kde nebyla voda, kde bylo sucho, najednou proudí voda, chladí se, tam, kde se dříve smělo, tam se nesmí, a další symptomy a další různé indicie nasvědčují tomu, že něco se děje, nevíme tady co, nedokážeme to odvodit, respektive odvodit to dokážeme, ale nedokážeme to potvrdit tak, ale něco se tady skutečně děje. Ty jsi měl předtím nějakou osobní vazbu k této oblasti Novoruska, řekněme východní Ukrajiny, nebo jsi se tam rozjel na základě postupně sbíraných zjišťovaných informací? Já jsem nikdy neměl žádný vztah. Já jediný, co pro mě byla silná motivace, tak pro mě byla silná motivace ten Ivo Stejská, protože je z Brna a tak nějak jsem se s ním párkrát setkal i tam v Brně, ještě než tam odjel. A pak jsem s ním byl nějak v kontaktu. No a co mě vlastně zlomilo? Chtěl jsem někam prostě odjet a chtěl jsem něco dělat. V České republice šanci nemáme. A když si říkáme, co chceme, tam jsem prostě obklíčení a moje pozice je trošku jiná. Já prostě nedokážu běhat po lese, hrát si na vojáka s kuličkama. Jasně. Pro mě už to nestačí. Potom prošel jsem hodně demonstrací, zúčastnil jsem se 17. spolu na Albertově, podporu prezidenta. Tam jsem tomu hodně věřil. Pak to nějak upadlo, Marek Obertel odešel, udělal si Novobranu. Já samozřejmě to všechno chválím, vítám, jsem jenom rád, ale prostě já jako voják neříkám, že jsem nějak vyloženě nějaký fanatik do vojenství nebo tak, ale nedokázal jsem jenom mluvit, křičet na náměstích s vlajkou, demonstrovat. Zkoušel jsem to, ale jestli to všichni sledujete, že to nějak upadlo, ta scéna se rozdrolila, najednou se to všechno rozdělilo, je spousta sdružení, skupin, teď snad lidi nepodrazí Okamura, SPD, SPO snad nebude po volbách marný. Já volbám nevěřím. Já osobně nevěřím volbám. Pro mě je demokracie podvod, volby jsou jenom biznis a dokud prostě nebude normální, reálná revoluce, povstání lidů, které prostě si stanoví nějaký cíle. Říkám, tady už to prostě nepůjde, tady už to nepůjde bez boje. A možná s ním jako blázela nepůjde. Ta střední Evropa se z toho nespamatuje. Nespamatuje. Vidíte sami, co udělal Fico. Pořád V4 spolupráce. Přesně tak. A Fico je typický příklad, co nás čeká taky. Jo. Abychom se vrátili ale k tobě. Kolika lidem, myslím u nás, jsi se svěřil s tím, že se hodláš vydat do oblastí na východní Ukrajině ještě předtím, než jsi tam odjel?
Já jsem to plánoval rok, nikomu se to neřekl, nikdo to možná tušil, ale já jsem to nikomu neřekl a nikoho se nechtěl ohrozit a už vůbec ne svou cestu. Jasně. Takže to nikdo nevěděl. A až jsem byl na místě, až jsem se dostal, tak jsem lidi informoval. Ale nikomu jsem to neříkal, neměl jsem to potřebu se svěřovat. Pro mě to není žádný hrdinství. Já to osobně považuji, že já jsem sám sobě své duši ulevil. Aha. Že jsem jenom nevyřvával na náměstích, že jsem jenom nekřičel a nepsal na Facebook, ale šel jsem něco dělat. Jasně. Takže já jsem tak nějak sám sobě ulevil od toho svědomí, protože opravdu mě už se trošku přejelo těch výkřiků po Facebooku. A znal jsi předtím nějaké obyvatele z východní Ukrajiny, z Doněcka nebo Luhanska, přímo tady v České republice, nebo ne? Neznal jsem nikoho, nebyl jsem s nikým ve spojení, vůbec ne. Já jsem si našel cestu, abych se sem dostal v klidu, abych nikoho neohrozil. A. Až jsem tu byl, tak jsem začal samozřejmě se ozývat, aby neměl nikdo z blízkých strach, ale neměl jsem potřebu, nikoho jsem neznal, opravdu ne. A jak jsi se vůbec na Ukrajinu dostal, letecky nebo automobilovou dopravou? No já jsem normálně běžně odletěl z Prahy do Moskvy, z Moskvy do Rostova na Donu, a od tam taxíky na hranice, a pak jsem normálně přišel hranice s tím, že jedu sloužit a pomáhat republice, tak jsem přišel hranice a asi měsíc jsem se připravoval, protože aby bylo jasno, to není o tom, že přijedete hned vás vezmou do armády nebo do odboje nebo do povstaleckých skupin. Ty už tady opravdu nejsou. Tady funguje normálně ústavní armáda pod ministerstvem obrany, aha, takže máte normální přijímání, veškerý ten kolotoč kolem doktorů, psychotesty, to, co je vlastně všude do armády. Tak já jsem to všechno musel projít, psychotesty, tělesní testy, fyzické testy. Až jsem to všechno prošel, tak jsem ještě musel čekat, jestli mě vezmou. Takže aby si někdo nepředstavoval, že přijede, jasně, tady udají čku a ptá, jo, není to tak. A co v Ruské federaci, celníci a další pohraničníci nepodivovali se nad tím, že někdo cestuje do Novoruska, do východní Ukrajinu, když lidé spíše utíkají pryč odtamtud? Jak no samozřejmě, že projdete výslechem asi hodinovým na federální službě Ruské federace, no musíte pochopitelně říct pravdu, proč se jedete, za jakým účelem a co je cílem vaší cesty. Já jsem to netajil. Já jsem měl sebou kufr, kde jsem měl vybavení, kde jsem měl svoje vlastně maskáče, svou helmu, jasně, ještě svou vestu, měl jsem tam svoje rukavice prakticky, vojenský materiál jsem si přivezl svůj, řekl jsem jim na rovinu, tady se podívejte do kufru, já jedu bojovat proti eurofašismu, nemůžu se na to dívat, já jsem vyrostl v Československu, přísahal jsem Československu, ne NATO, a normálně v pohodě, pustili mě. Není to problém, prostě musíte působit samozřejmě důvěry hodně, ty lidi nejsou hloupí, že jo. Hmm. Oni si nepustí sem nějak peš do košíku, samozřejmě. Hmm. A když jsi dorazil do Donbasu, do Doněcké lidové republice, byl jsi tedy nějak připraven, ty jsi měl předchozí samozřejmě vojenský výcvik, co tě překvapilo nebo zaskočilo na zdejším prostředí, jaká byla situace při tvém příjezdu v roce 2016? Tak co mě překvapilo? Překvapila mě náročnost fyzické přípravy, protože pochopitelně, kdo mě sleduje, tak ví, že mě už není 20, ale teď mě bude 46. Hmm. A abych každý ráno běhal 9 kilometrů, to pro mě byl šok. Jo? To jsem nemusel ani v armádě u nás. Jasně. Takže fyzická v našem podrozdělení fyzická připravenost prostě maximum. A běháme i 15, běháte 10 kilometrů. A když si tomu připočtete, že běháte s helmou, s automatem, u nás se říká se samopalem, s AKčkem a s neprůstřelnou vestou, tak to je docela záhu. A já bych stíhal těm mladým borcům tady, samozřejmě nejsem tady nejstarší, tady se může sloužit do 55, tak pro mě byla opravdu šok fyzická připravenost. Jakou jsou tady ti kluci připraveni fyzicky? A to jsem třeba neviděl u nás. Jo? Já co znám vojáky v Česku, tak tam se tak nelítá, jo. Možná u speciálních jednotek, že se první, tam se trošku trénuje, ale tady ty kluci jsou opravdu připraveni. Jak fyzicky, morálně, psychicky, odhodlání. To mě docela dostalo. Zvyknout si na to, že opravdu běháte každý ráno 9 kilometrů. Jak tě přijeli místní velitelé a oceňovali posily ze zahraničí, kteří chtějí bojovat za jejich věc?
No, samozřejmě. Tady jsou Srbové, jsou tady Italové, Španělé, je tady Australan, byl tady Američan, jsou tady Slováci samozřejmě. Se mnou slouží kapitán Štefan Potocký, pro mě hrdina od 14. roku, dvakrát zraněný, vyznamenaný člověk, výborný chlap, velký srdce, Čechoslovák. To je úžasný. A potom ti velitelé jsou samozřejmě rádi, když ukážete, že něčemu rozumíte, že jste přínosem, že umíte ovládat svou zbraň a nebudete jenom do počtu, tak pochopitelně jsou rádi. A na druhou stranu mě samozřejmě přijímal, já jsem měl štěstí, že mě pomáhal se ustrojit a připravit, nevím, jestli můžu říct jméno, ale byl to český důstojník, který tady slouží. Jasně. A tak tady byl to Čech a Čech jako mě pomáhal jako velitel batalionu jednoho podrozdělení, mi pomohl dostat se tam, kde jsem chtěl, protože já jsem samozřejmě nechtěl jenom někde stát na pozici, chtěl jsem aktivně působit, aby to mělo smysl, tak jsem šel do republikánské gardy, do Německé národní republiky, tak tam samozřejmě jsem se dostal, jsem tady a jsem spokojený. Kolik jsi potkal v Doněcku Čechoslováků, kteří se rozhodli stejně tak jako ty zapojit se do operací v regionu? No, já jsem tady potkal Čechoslováků, pět. Pět jsem potkal, na jednoho bych nejradši zapomněl, ale o tom se nebudu rozšiřovat. Potkal jsem jich tady pět. Vím, že s Čefem Potockým toho počítám, výborný chlap. Jasný. Jeden Slovák, vím, že tady bojuje, toho osobně neznám. S jedním Čechem jsem v kontaktu. Já nebudu jmenovat lidi, o kterých nemám povolení o nich mluvit. Jo, rozumím, jasně. Takže samozřejmě poznal jsem tady ty kluky, je to... Jsou tady jejich... A ne všichni samozřejmě to berou tak jako já, že o tom, co chtějí mluvit, aby se o nich vědělo, protože třeba mají důvody, chtějí se vrátit. Jo. Ty se taky chceš vrátit, nečekáš nějaké problémy, které ti hrozí po návratu do České republiky? No, u mě je to trošku jinak. Já se vrátit samozřejmě chci, ale nechci se vrátit do té Čechie. Takže já, pokud možno, tak se budu snažit udělat maximum pro to, abych se mohl jednou vrátit do Československa nebo do České republiky, která bude očištěná, nebo se ji pokusím očistit. Já samozřejmě nechci jít jako blázen, ale já to považuji jako nějakou svou misi a svou povinnost. Já jsem neutekl, já jsem se prostě jenom stáhnul, abych se něco naučil, abych se naučil, jak se dokáže vzdorovat establishmentu a vlastizrádcům a těm zlodějům ve vládě. Abych se něco naučil a neříkám, že se nevrátíme, ale určitě se nevrátíme nějak zhebení, jak nás někdo zatknul, to určitě ne. Já jsem to už u konce několika napsal, já pokud se vrátím, tak ze zbraní v ruce. Protože tam opravdu nepomůže nic, než nějaký povstání. Lidi to jednou pochopí, jestli to bude za rok, za dva, jestli to pochopí. Prostě já jsem přesvědčený, že se opravdu postavit těmhle vlastizrádců a ve volbách nepůjde. Pro mě prostě policie České republiky a armáda České republiky jsou momentálně nepřítel. Aby bylo jasno, nebudeme si hrát na schovávanou. Já bojuju na straně, která mě je srdci blížší a prostě já, pokud se vrátím do České republiky, tak jedině se zbraní v ruce. Ty jsi uveřejnil, když jsme tady zmínili, tak to dokončíme, ty jsi zmínil nebo uveřejnil společnou fotografii s kapitánem Štefanem Potockým, který se účastnil mise KFOR bývalé Jugoslávy. Například jako Marek Obertel, který u nás opakovaně na svobodném vysílači vystupuje spolu s Nelou a s Františkem Krejčou. Účastnil jsi se v Doněcku přehlídky k oslavám konce druhé světové války. Kromě Čechoslováků, jaké další země jsou zastoupeny v rámci spolubojovníků, kteří do regionu přicházejí? Ty jsi tady zmínil Itálii. Kdo dál? No tak... Pokud můžeme, já tady dokonce viděl, že se mnou s náma slouží dokonce člověk z Austrálie, slouží tady člověk z Nového Zélandu a ty lidi mají nějaké svoje nutkání, proč sem přijeli. Ono totiž, každý z nás je trošku citlivější nebo méně citlivější na dění kolem sebe, někoho to zajímá, někoho to nezajímá, někdo má radši svůj gauč a flašku piva. Prostě jsou tady takový chlapi, kteří pochopitelně jsou proti nacismu, proti eurofašismu, jsou proti tomu, aby naše děti adoptovali mužové, aby se nám tvořili ve státech neženy, nemužové, takové ty zrůdky, nevím, čem to bavíme.
Prostě likvidace rodiny. To, co probíhá v Evropě, je destrukce rodiny. Rodina je základ státu. Když nefunguje otec, matka, syn, děti, rodina, nebude nikdy fungovat stát. Pokud si tohle nevrátíme, ty hodnoty neuvědomíme, tak to dopadne špatně. Tak jak řekl prezident Ruské federace, ten, kdo si neváží rodiny, bourá rodinu, tak nemůže v životě udržet stát. Nemůže. A tyhle ty lidi jsou proti tomuhle tomu salafismu, jak já říkám, jasně, proti těmhle těm gay procházkám, prosazování těchhle těch zvráceností. Teď už se dneska bavíme o tom, že oni chtějí legalizovat pedofilii, nekrofilii. A to jsou všechno lidi, kteří jsou ve vedoucích funkcích, oni jsou zvrácení, oni mají úplně jiné hodnoty, oni žijou někde v jiných sférách a tohle je, s tím máme souhlasit. Já mám nechat tohleto, aby probíhalo v naší zemi, aby naše děti se dívaly na polonahé muže, kteří tam korzují, křepčí po Praze. Tohle to se prostě nedá. Jo? A kdo s tím nesouhlasí, to má to stejné jak s tím salafismem, s tím radikálním islámem. No, jasně. Kdo dneska chce, aby vám tam někde běhal někdo s granátem pod tím hábitem a vy nevíte, kdy to bouchne, nebo do vás někdo najel, půjdete na procházku do zoo pražské a tam vlíte nějaký blázen, zařve Allah Akbar. No, jasně. A pak vám řekne Sobotka, že s vámi cítí, jo, že s vámi soucítí, že toho lituje, ale že to není terorismus, že je musíme milovat. Ten, kdo tvrdí, že musíme milovat svoje vrahy, tak je blázen. Někteří rozdělují osoby, které se přidali k armádě na východní Ukrajině, na idealisty, žoldáky a zločince, kteří utíkají před zákonem. Jak by se charakterizoval ty lidi, se kterými jsi se setkal? No, já osobně, co jsem se já setkal, tak určitě za peníze, žoldák dělá za peníze, žoldák pracuje a zabíjí za peníze. Jsem určitě za peníze nikdo nepřijel. A pokud někdo myslí, že tady vydělá peníze, zůstaňte doma. Tady je to pouze o tom idealismu, o té víře. Protože u mě tam je trošku i ta víra, já jsem našel trošku cestu k té víře, ale nikoho ti nebudu zatěžovat, každýho věc. Je to trošku o té víře, o těch hodnotách, o té rodině, o tom světonázoru a za penízi určitě ne, takže to žoldáci, to úplně zapomeňte, to je mimo. Potom tady máte tu, jak jste řekl, tu dobrodruzi. Nevím, co je dobrodružího na tom, když kolem vás bouchají granáty, na vás tady střílí 152 mm dělostřelectvo, no, háže to s váma, máme ty do vzduchu, to s váma háže, chodíte každý den do služby s tím, že to můžete koupit, to není dobrodružství, to určitě ne. Takže zůstala skupina těch idealistů a já si myslím, že většina těch kluků, co jsem tady poznal, jsou idealisty a prostě se zlobí. Zlobí se na tu zem, zlobí se, jak to dopadlo. Nás všechny prostě podvedli. A si říkáme, jak chceme, kdo tohle to čekal. Já jsem taky jak blázen zvodil klíčema 17. listopadu. Věřil jsem, strašně jsem věřil tomu Havlovi, věřil jsem tomu Komárkovi, věřil jsem, jak bude mít úžasnou budoucnost. Ono to bylo všechno super, ale pak se to nějak zvrhlo. A on o tom perfektně mluví František Ringo Čech, který ho obdivuju i ve svém věku, jak se tomu staví. Dneska jsem si ho pouštěl. Prostě tam je to jasně popsané. Oni nás podvedli v roce 1938, nás prodali, teď nás podvedli znovu, sice humánně, jak se to naučili, humánně. Oni nás humánně nás podvedli a prodávají a upíjí nás postupně a humánně. Takže tak asi nějak. Někteří tvrdí, že si na Ukrajinu jezdí Češi a Slováci jednoduše zastřílet a pak se vrací domů inkognito, protože je pro ně válčení jakýmsi životním stylem. Určitě se bavíš s některými Čechoslováky, jaké jsou jejich představy, se kterými vstoupili do bojů na straně Novorusů na východní Ukrajině. Co ti říkají třeba, když jsme se tu o nich bavili, že jsi jich potkal celkem 5, tak je to otázka právě toho idealismu, o kterém jsi zmiňoval. Určitě sem nikdo nejede si zastřílet. Kdo byl v bojích, ostrém boji, po kom se střílelo, tak na to rychle zapomene. Ono, dobrodružství, idealismus ve válce, prostě nesmysl. To si na to můžou třeba hrát lidi, kteří v životě se po nich nestřílelo, nebo nebyli nuceni bojovat, neuzřelý kamarád, je to hloupost. Takže pokud někdo přijel si zastřílet, miluje válku, tak přijel a za 5 minut ho to přešlo. Jasně. A odešli. Protože byli tady tací, kteří přijeli, kteří si říkali dobrodružství, zastřílím si, fajn. Až kolem vás tady kulky, chytí to váš kamarád, tak vás to rychle přejde. Ono ten pach té krve není moc příjemný. A když jste o to celý od toho a vidíte to kolem sebe, tu hrůzu, já vám to řeknu na rovinu, válka je čistá hrůza. A
A ruský národ si protrpěl hodně. Pro Američany je to možná zábava, ale pro ruský lid je to utrpení. Proto nemůžou nikdy vyhrát. Amerika nikdy nemůže porazit ruský národ ani to na to, protože pro ně je to jenom zábava a hra. Ale tyhle ty lidi trpěli. Rodičové umírali, dědečkové umírali. Tady umírali tisíce lidí. Na každém rohu to cítíte, tu energii. Ti lidi prostě jsou, válku nesnáší, nemají rádi válku. A kdo válku prošel, tak ji nemůže milovat, nemůže ji chtít. A je tady jenom proto, že se brání. Takže tady ta vrstva lidí, jak vy říkáte, jsou možná na druhé straně. Aha. Protože nedostanou se možná do ostrýho boje, ono vás to rychle přejde. Válka je opravdu něco strašného, něco hnusného. A nevěřím tomu, že by to někdo dělal z radosti. Jo, možná v těch filmech. No, lidi se koukají hodně na válečné filmy, tam je to všechno trošku jinak, ale ono ve skutečnosti to není nic hezkýho. Jo. Je to jenom pot, krev, slzy, je to strašný. Ale jak říkám, když musíte, je to nepřítel, nedá se nic dělat. Někteří novináři namítají, že prý žijete v alternativní realitě, která je v zajetí ruské propagandy, podléháte internetovým hoaxům a věříte na konspirační teorie. Jak bys rozporoval tato tvrzení, kdy ty bojuješ na východě Ukrajiny dobrovolně? Nejsou v tom žádný prachy. Ano. Jo, nejsou v tom žádný prachy. Zatímco jiní vojáci se nechávají verbovat do různých misí pod státy nebo i vyššími celky, jako je NATO nebo OSN. V podstatě tohle je to žoldáctví. Ne, ale to řeknu takhle. On ten kapitalismus, to je stín kapitalismu. Pokud rozpustíte armádu, která je vždycky armáda věcí národa, národní hrdosti, národní cti. A pokud stát Československo měl svou armádu, tak do té armády člověk šel, protože musel, bylo mu 18, tak jak jsem šel já, a cítil to jako povinnost odvést to svoje sílu, vrchol tomu státu. Vy mu něco dáváte, bráníte svou zemi, svou rodinu, svůj stát. Tihle ti novodobí vojáci, já jim říkám, to jsou ti žoldáci, kteří pochopitelně jdou za mzdou, oni jdou do Logaru, do misí, Afghánistán, tam na Golanský výšiny, kde nemají co dělat, to je území výsostný Sýrie, to je na dlouho ještě. No. Ale oni tam stojí, protože za to mají slušný plat, doma mají nějakou hypotéku, mají tady leasing, mají tady děti, manželka čeká na mzdu. Jo? Prostě kapitalismus to šikovně udělal, že z tyhle ty lidi, z těch si udělal žoldáky. A ten, kdo bojuje tady, a to vám říkám na rovinu, jakože se Alois Polák jmenuju, tady bojují opravdoví horníci, dělníci. Se mnou slouží několik horníků, dělníků, kteří přišli o svoje domovy, o svoji práci. A tady z těch lidí ta válka udělala bojovníky. To nejsou vojáci, to jsou bojovníci, z kterých to udělala válka. A v tom je obrovský rozdíl. Takže nejde rovnat to, co stojí na druhé straně. Že to je člověk, který je v práci, je v armádě, zaměstnaný. Tady jsou lidi donucení vzít zbraň, bránit svoje domovy, bránit svoje rodiny, svoje děti, protože neustále nám obstřelují vesnice. Děti žijí ve sklepech, babičky žijí ve sklepech, běhají do obchodu, aby je netrefil sniper. Jasně. Tady ty lidi žijí doma. A je v tom obrovský rozdíl. Takže o tom, o čem ty mluvíš, o těch vojácích na druhé straně, tak pokud to není armáda, která si brání svou zemi, jak byla například srbská armáda, která si bránila svou zemi, svoje Kosovo, tak teď jsme u toho, že většina těch států má profesionální armádu. To jsou žoldáci. Tady na téhle straně nejsou žoldáci, ale bojovníci, kteří byli donuceni stát se bojovníky. V tom je morální rozdíl. Vraťme se do situace po tvém příjezdu na východní Ukrajinu, do Donbasu, do Doněcké lidové republiky. Nakontaktoval jsi se na osoby, které ti poskytly instrukce, jakým způsobem budeš zapojen do operací, do akcí v rámci Doněcké republikánské gardy? Nebo jak jsi se začal zaučovat? No, pochopitelně jsem musel projít nějakým výcvikem. Ten trval asi 3 měsíce. Nebylo to jednoduché. Tady jsou opravdu ty podmínky těžké. Nevím, jak to je v druhém podrozdělení, ale u nás je opravdu na fyzickou a technickou vyspělost důraz kladený. Ten výcvik byl v rámci, jakože jsi absolvoval jako kombatant nebo přímo na nějakou už funkci? Ne, já jsem byl zařazený samozřejmě na práci s tím SVD jako sniper. Jasně. Sniper v bojové jednotce, motostřelecký šturmový batalion. Aha. Takže vyjíždíme na zásahy při narušení hranic. A tam jsou ty úkoly samozřejmě v bojové skupině trošku jiný než policejní sniper nebo ostřelovač, který vy jste prostě neustále připraveni zasáhnout, pokud dojde k nějakému protržení hranice.
Jak rozsáhlé zkušenosti jsi měl se zacházením se zbraněmi dříve? V podstatě ty jsi byl školen pro to SVD v rámci snajperské ostřelovací pušky, ale ty jsi s těmito typy zbraní neměl zkušenosti dřív, nebo měl? No, když se vrátíme do minulosti, co bylo v České republice, to já jsem se pochopitelně o to zajímal jako o svůj koníček, o to vojenství, o ty zbraně. Mě to nikdy nefascinovalo, ale nějak jsem k tomu tíhnul od vojny. Když jsem byl v základní vojenské službě, prošel jsem si krásnou vojnu, jako všichni vzpomínám jenom dobrý na armádu. Já jsem si prošel. Potom se samozřejmě věnoval jsem se svým aktivitám, ale víte, ten, kdo je voják, kdo zažil armádu, kdo byl na vojně, tak je trošku citlivější a vycítí nebezpečí. A já jsem nějakou dobu pracoval jako bodyguard. Byl jsem dlouhou dobu, měl jsem vlastní bezpečnostní agenturu, byl jsem bodyguard, chránil jsem důležitý osoby. Jasně. A vy se naučíte to nebezpečí, prostě vycítíte. A pokud cítíte nebezpečí, tak se mu postavíte. Nezalezete hlavou do písku, nebo se neschováte, tak se mu postavíte. A tohle to jsem celkem začal cítit v tom roce 2014. 2015 jsem se zapojil, začal jsem, jak jsem už uvedl, chodit po těch demonstracích, hledal jsem skupinu, která by se uměla postavit i trošku radikálněji, prošel jsem vlasteneckou gardou v Praze, kterou jsme rozjížděli, potom jsem samozřejmě prošel vojáky v záloze, potom vojáci v záloze za mír, českoslovenští vojáci v záloze za mír, s Ivanem Kratochvílem, kterého si nesmírně vážím, velice slušný chlap a voják. A teď momentálně pro mě ta činnost těchto vojáků měla nějakou hranici v České republice, je ohraničená. Zákony, tam pochopitelně to, co bych já chtěl, tak bylo na hraně zákona a ten zákon já neuznávám. Tak co mi zbývalo? Samozřejmě odejít. Tak jak když si odešli do exilu od bojáři nebo odešli do zahraničí vojáci, kteří nesouhlasili s režimem nacistickým, tak já prostě považuji režim v České republice za nepřátelský, armáda České republiky pro mě nepřátelská. Politická scéna je pro mě nepřátelská, tak já jsem byl nucen odejít, protože nejsem blázen, abych běhal někde po parlamentu se samopalem, jo? To si budeme povídat, to jsou takový ty výkřiky na internetu, ale prostě já jsem chtěl reálně něco udělat. Já jsem si to promyslel, já jsem se na to připravil, já jsem se 2 roky připravoval fyzicky i střelecky, navštěvoval jsem střelnice, používal jsem různé zbraně, různé techniky, ať je to CQB, kdo to zná, různé přepadové techniky. Prošel jsem si nějaký přípravou a já jsem do toho do Doněcka přijel už tak nějak připravený. Jaké se používají typy zbraní v Doněcku, v Luhansku? Mají vůbec Novorusové nebo na východní Ukrajině dostatečnou palebnou sílu nebo je možné s dostupným bojovým arzenálem vést ofenzivní způsob boje? Já to řeknu tak, aby se netrápil, že jsem něco prozradil, ale zodpovědně říkám, že jsme schopni se ubránit. Pokud by na to přišlo, jsme schopni i ofenzivy. A nemám strach, že by bylo nedostatek munice, nemám strach, že by nebyly zbraně. Z toho se absolutně nebojím. Jo, takže pokud jde o tu rovnováhu, vždycky se dokážeme postavit a odrazit útok jakýkoliv v Ukrajině. Jaké zbraně obíhají v Doněcku? Víš nebo můžeš prozradit, odkud proudí velké dodávky zbraní? Totiž narážím na země, které mají biznis s financování obou stran konfliktu. Takže je pro ně nejvýhodnější nebo nejlepší, když občanská válka trvá co nejdéle. Setkal jsi se s takovými informacemi? Ne, to se musím tvrdě ohradit. Pokud se jedná o Luhansk, pokud se jedná o Doněckou republiku, tak tady veškerá a jediná podpora je z Ruské federace logická, je to ruský národ, ruský lid a ruský je svých nebrasájů. Tak vám říkám, tady není možný, aby tady někdo obchodoval. Tady se prostě bojuje za ruský národ, za ruskou zemi a ruskými zbraněmi. Takže zapomeňte na nějaký nesmysly. Tady víš, že tohle to je ruská země, historicky vždycky byla, zde žijí Rusové, tady nikdo ukrajinský ani nemluví. A kdo se o to trošku zajímal, tak ví, že tohle to je Rusko, vždycky bylo a bude Rusko. Ať se jmenuje Doněcká republika, Luhanská republika, Novorusia, Malorusia, je to jedno. Tady žijí Rusové. A Rusové si pomáhají. Takže samozřejmě, že tady jsou pouze ruské zbraně, ať ty, které tu byly před válkou, nebo které jsme ukořistili, protože náš batalion například má ukořistěné zbraně,
od ukrajinské strany. Ano. I techniku ukořistěnou. Je tady mnoho ukořistěné techniky. Hmm. Posloucháte Svobodný vysílač, Studio Tapin Rádio, od mikrofonu a zdraví Vítek, a v dnešním cyklu hovoru u Klábosnice je naším dnešním hostem Alois Polák, ostřelovač, sniper z Doněcku, z Doněcké lidové republiky, člen československých vojáků v záloze za mír. My si zahrajeme písničku a po písničce budeme pokračovat dále v druhé polovině dnešního pořadu a přikročíme už k praktickým událostem a operacím Aloise Poláka a snajperů na Ukrajině. Hezký večer. Tak, písnička nám dohrává, takže jsme to opět zpátky. Zdraví vás Vítek ze studia Tapin Radio, ze Svobodného vysílače CS. Zdravím vás z cyklu pořadu Hovory u Klábosnice. Naším dnešním hostem je Alois Polák, snajper, ostřelovač z Doněcké lidové republiky, člen československých vojáků v záloze za mír. Alois, víte, ještě jednou u nás po druhé. Zdravím posluchače, dobrý den. 17. února 2017 zástupce velitele v Doněcké lidové republice Eduard Basin prohlásil, že ukrajinskou armádu by bylo lépe přejmenovat na národní běžecký tým na útěku z bojiště. Například pouze z 72. armádní brigády ukrajinské za pouhý týden zběhlo více než 20 vojáků. Tato 72. armádní brigáda utrpěla těžké ztráty v bojích pod Andrejevkou. Máme tu i další, například 128. samostatnou za Karpatskou hornopěchotní brigádu z Mukačeva, která během války v Donbasu ztratila 129 vojáků a důstojníků a 109 lidí zběhlo. To je ukrajinská armáda. Jak probíhají takové každodenní bojové operace proti ukrajinské armádě? Kam býváš nasazován? V rámci individuálních akcí anebo se skupinou? No, já už jsem avizoval dopředu, že já se o těch informací konkrétních, kde jsem nasazován, jaké mám úkoly, nebudu zmiňovat, takže se omlouvám. Zkusme všeobecně. To je vojenské, je to vojenské tajemství. No obecně pochopitelně, pokud jsme šturmový batalion, tak jsme nasazováni tam, kde je dochází k atakování a šturmu na hranice. Takže se to pochopitelně mění. A konkrétně se k tomu nemůžu vyjadřovat. Vyjádřím se k té morálce té ukrajinské armády, jestli můžu. Ano, určitě. Tady spíš dochází k tomu, jestli lidi, kteří znají historii z druhé světové války, kdy komisaři stříleli dozad ukrajinské armádě, aby bojovala a běžela na Němce, tak něco podobného tady probíhá obráceně, kdy takzvaný pravý sektor Azov a nacionální prapory tlačí se zbraněmi dopředu ukrajinskou řadovou armádu, aby šturmovala. Potom dochází k přestřelkám mezi ukrajinskou řadovou armádou a ATO a pravým sektorem. Jsme tady svědky toho, že oni bojují i o jídlo. Třeba špatný zásobování, tak oni dochází u nich běžně k přestřelkám. My to sledujeme z hranic, že najednou začnou pálit, my nechápeme, kde střílí, no a oni střílí po sobě, což pochopitelně je úsměvné. Takže tady je evidentní, že velení pravýho sektoru Azova a nacionálních batalionů není kompatibilní s velením z Kyjeva. A já si myslím, že ta ukrajinská ozbrojená síla se postupně rozpadne mezi sebou, pokud pochopitelně pomineme tu část, že my tady všichni samozřejmě se domníváme a tušíme, že oni bez příkazu z Pentagonu ani nevystřelí. Veškeré ty útoky, které jsou ty šturmy a taky hranice, tak bez souhlasu Pentagonu by k tomu nedocházelo. A říkat si, že tady Porošenko nebo tyhleti pravý sektor a spolu útočí, že by se jim chtělo umírat, to ne, protože pokud jsou nějaký ztráty, tak většinou na jejich straně. Když si uvědomíte, když bušíte do otevřených vrat a ještě po vás střílí, tak to není jednoduchý. A bylo tady mnoho případů, kdy opravdu jsme potom ještě zachraňovali raněné nepřítele, nepřátele a sami povídali, že vlastně ty racionální prapory je ve zbraní v ruce hnali do útoku, jo? Což tomu té morálce nepomáhá. A tak jak si říkal, že se potom rozutečou, no to je logický, jo? Tady spoustu ruskojazyčných vojáků je na druhé straně a on tam slouží, protože třeba nemá jinou možnost, jo? Tak on najednou má střílet do space, tak se mu to nelíbí. No a ten člověk z toho pravého sektoru, který je samozřejmě sfanatizovaný, tak ho k tomu nutí. No a potom dochází ten problém. Takže já to vidím tak, že ta demoralizace na té jejich straně bude ještě pokračovat a budeme se ještě hodně divit.
Myslíš, když se tě zeptám všeobecně, teď nechci, aby si vyzrazoval, jo, ale když se tě zeptám na výhody a nevýhody snajpera, myslíš, že je lepší jet jako solitér, spoléhat se sám na sebe jenom, a nebo ve dvojici, protože tam musí panovat absolutní důvěra, stejně jako u horlesců například, kteří se navzájem jistí a chyba jednoho může znamenat smrt druhého anebo obou. Tak co je podle tebe lepší nebo výhodnější v rámci operací z pozice snajpera, z pozice ostřelovače? No tak, co já můžu říct? Já můžu říct to, že kdo s tím někdy pracoval nebo zná tu práci, tak ví dobře, že to záleží od úkolu. Jaký máte úkol? Jo, pokud dostanete úkol někoho vyřadit, tak samozřejmě je to na vás, jak se připravíte, jak to splníte a sám si připravíte půdu, unikovou cestu, tak to je jiný. Ale pokud pracujete jako já ve skupině, protože jak jsem řekl, já pracuji u štormového batalionu odražení útoků, takže já jsem vlastně v jednotce snajper bojové jednotky. Já pracuji na vzdálenosti maximálně 500 metrů. Na delší jsem samozřejmě taky dostanu, ale to nejsou potvrzený zásahy, to nevidíte. Takže asi tak, no, ono, je to samozřejmě daný od toho, jaký máte úkoly a zadání, jo. Já pokud dostanu zadání, tak se musím já 100% sám na něho soustředit, připravit se na něj a spolíhám se vždycky sám na sebe. Pochopitelně je to nová práce, ale tady to je na delší povídání, taktika boje, protože klidně ono... Prostě, nevadí. Ta skupina prostě bude fungovat jedině na tom, když bude každý člověk profesionál a bude si naprosto důvěřovat, bude svou zbraň ovládat, bude fyzicky zdatný a bude silný, tak potom to může fungovat. Nelze se neustále na někoho spolíhat. Pokud se spolehnete na sebe a víte, že jste dobrý, tak děláte svou práci dobře a máte jasný zadání. Kde stojíte, kde pracujete, koho kryjete, koho máte napravo, koho nalevo, koho na zádech. A každý člověk je profesionál a pokud dělá spolupráci dobře, tak můžete jako jednotka fungovat. Potom to funguje. V rámci taktiky a strategie boje, jaká je vaše úspěšnost v rámci šturmového batalionu? Úspěšnost akcí a neúspěšnost? Asi úspěšnější převažují, předpokládám. Tak obecně, kdyby jsme byli neúspěšní, tak už je máme tady na plošadě Lenina. Tak už je máme v centru. Jo, takže když to řeknu normálně, držíme je pořád tam, kde jsou. Jasně. Držíme si je pořád na ostřel. Někde máte vzdálenost hranice pouhých 100-150 metrů, že na ně koukáte. Jo. Někde máte 500 metrů. A jak říkám, sem tam se pokusí o nějaký proryv, jo, protržení hranice. Jo. Začne vám dělost a příprava, začne vás ostřelovat, pak to utichne a sem tam někdo vyjede. Jo, s BTRN, s BMPčkem vyjedou, samozřejmě začnou střílet, vy jim to vrátíte, odrazíte útok, oni se vrátí. A většina ta ztrát je na jejich straně. A pokud se týká naší práce, tak my máme tady oblast Doněcka, vyjíždíme tady z centra na Spartak, na letiště, na iPort, Jesidová. To je taková naše oblast. Neustále se tam pokouší o něco, ale aby jsme si to ujasnili, tady probíhá poziční válka. To znamená, že obstřel. Není to o tom, že vy jste vyloženě muž proti muži. Tady pokud se dostanete na nějakou bližší kontakt, tak je to většinou s rozvědkou. A ta ukrajinská strana používá takzvanou rozvědku bojem. To znamená, aby zjistila, kde my máme pozice, tak pošle malou jednotku, která se pokouší dostat co nejblíž a tím, že se bráníme, tak se prozradíme. Jo? To je rozvědka bojem. A většinou tady jsou obstřely. To znamená, že oni střílí těžkorážními kanóny, střílí minomety, střílí a není to takový ten klasická válka, jak byla v 14. 15. roce. Je to poziční válka držení hranic, aby bylo jasno. Měl jsi nějakou možnost, když jsi se tady začal angažovat v rámci armády a republikánské gardy, měl jsi nějakou možnost, jakým způsobem chceš pomáhat, nebo jsi se musel podřídit určité formě vojenské disciplíny, jaká to panuje vůbec hierarchie? Představte si, každý znáte, jak funguje armáda. Jo? Tady už je potřeba zapomenout na nějaké povstalecké skupiny, opolčeně, povstání, grupírovky. Tady už funguje normální armáda, ústavou stanovená pod ministerstvem obrany. Máme svoje řády, svoje povinnosti, zákonem stanovenou formu oježdy, proto si nás pořád pletou s ruskou armádou, protože máme identickou takzvaný pixel, že jo, uniformy. Jasně. Máme mimatkáče, maschaláty, ústavní, identické, jak ruská armáda. A proto si pořád pletou, že jsme jak ti zelení mužišci, jak ruská armáda, což pochopitelně oblečete horníka do uniformy ruské armády, dáte mu zbraň, tak kde je rozdíl, že jo? Proto si nás pletou.
A tady už prostě podlíháte pod branný zákon, máte svoje práva a povinnosti, takže vy si nemůžete vymýšlet, co chcete dělat. Prostě přijdete, dostanete zařazení, které je potřeba se naučit a vy se mu musíte přizpůsobit. Je to normální armáda a musím říct, že velice kvalitní armáda. Jak třeba probíhala tvá první operace, první nasazení v ostrém konfliktu, když si vzpomeneš? Tak to si vzpomenu velice dobře. To byl Zajcev, oblast Gorlovka, první obstřely, první bouchání minometu, první kontakt hledím na nepřítele, vzpomenu si velice živě. A jak to poprvé zalomcovalo s tvou psychikou, když ti kolem hlavy hvízdaly kulky? V podstatě si věděl, že se tě snaží zasáhnout, zneškodnit stejně jako ty je. To asi není moc pozbuzující pocit. Tak jak jsi to prožíval poprvé? Tak ono, to máte jak ve sportě. On do vás nalije takový adrenalin, jasně, že se vám sníží půd sebezáchovy. Toho, je to úplně běžná věc, že si dáte pár skleníček vodky, do toho adrenalin a jdete na pozice. Pochopitelně máte nepůstřelnou vestu, máte helmu, jste vybavený, takže ta bezpečnost to sekane důraz. No, co ti mám konkrétně vykládat? Není to jasně nic příjemného, ale pokud víte, proč tam jdete, víte, že tam stojí agresor, víte, že od vás 100% nejde plásat po zádech, tak prostě je to adrenalin, obrovský adrenalin. A kdo ví, co je to adrenalin na hranici možností, tak ten to musí připočít 10x strach o život, protože ten vás samozřejmě chrání. Kdo se nebojí a říká, že je hrdina, tak je to lež. Jasně. Vy máte vždycky máte strach, takže tím, že máte čím větší víc máte strach, tím větší adrenalin, tím víc se chráníte. A pochopitelně, že to není nic příjemného, ale těžko zprostředkuju ty pocity do rány a není to jednoduché. Nikomu to nepřeju, nikomu bych to nepřál, ani v České republice. Prostě já si myslím, že člověk, který do toho jde, tak musí být profesionál. Aby vám tady někdo vykládal, jak je to strašný, nebo jak je to úžasný, není to pravda. Je to vaše práce. A ještě, když je to vaše práce s přesvědčením, že to není za peníze, ale jdete do toho srdcem, tak to berete úplně jinak a ty chlapí kolem vás podržej. Jo? Tam vidíte normální, obyčejní chlapi, který prostě tu pušku vzali. Vidíte tam, u mě třeba je kolega, který má urvanou půlku nohy, zdrátovanou a pořád stojí na pozicích, chodí do boje. Jsou tady kluci ranění, kteří měli utrženou půlku ramene, neustále mají problém, ale pořád stojí na těch hranicích a chodí bránit. Je to opravdu o tom odhodlání, o té obraně té své země a docela jsem si dneska připomínal ten rok 1938, jak ti naši chlapi se asi cítí na hranicích, když to museli opustit. Já si to nedokážu představit. My tady nikdo z nás si nedokážeme představit, že by někdo přijel a řekl nám, opustěte hranice. No, odejděte. Předejte to Ukrajincům. To si nedokážu představit. A že ti naši chlapi to dokázali, ta česká armáda to dokázala, já si to osobně nedokážu představit a dneska od rána se nad tím přemýšlím, jak ti chlapi vlastně mohli opustit svoje pozice, svoje opevnění a předat to Německu. Tak moje odpověď je, že já bych to nedokázal. Já nemám rád silný řeči, ale já bych to nedokázal. A nikdo z mých kolegů by to nikdy neudělal. Nikdy. Takže tady je jasný heslo, jako vítězství nebo smrt. A to není klišé. Co se týká Doněcka, tak to není klišé. Však, proč jsem se tě ptal na tu psychiku? Protože nikdo se stáhne do sebe, je málo mluvný, málo komunikuje, nikdo naopak předstírá, že se nic neděje, že je všechno v pohodě, všechno OK. Tak jak to na tebe působilo, ta hrozba každodenní smrti, i když jsi nebyl třeba v boji nasazený, tak přece jenom to nebezpečí je tam poměrně cítit na každém kroku. No asi tak. Kdo mě zná osobně, tak moc dobře ví, že na tu otázku nemusím odpovídat. Já jsem si v životě něčím prošel, nějakou přípravu za sebou mám, nějakou přípravu i psychickou za sebou mám, takže těm odpovědět nemusím. A pokud mám odpovědět laické veřejnosti, tak když se rozhodnete, že budete parašutista, tak počítáte s tím, že můžete spadnout a zemřít, že jo? Jasně. Když se stanete pilotem, tak prostě jdete do toho s tím, že to letadlo nikdy selže. A pokud se stanete vojákem, tak byste měli počítat s tím, že po vás budou střílet. Takže pokud s tím nepočítáte, jdete do toho, že se samozřejmě nic nestane a nejde dělat práci na půl, nebo že si na něco hrajete. Prostě každý, kdo tohle to dělá, nebo se dostane do kontaktu se přítelem, tak do toho jde s tím, že se nemusí vrátit.
ale dělá pro to maximum. Jo. Samozřejmě na to se nedá připravit, může vám vykládat to chce, co chce psychicky. Nikdy se na nic nemůžete připravit dopředu. Vždycky je to úplně jinak, než si myslíte, že to dopadne. A každý den jste rád, že se probudíte, máte radost každého nového dne, tak jak v tom filmu Díky za každé nové ráno. Jasně. Tak já jsem šťastný za každý nový ráno. A mě, moje psychika je natolik silná, že to je to poslední, co by mohlo utrpět. Mě jediný, co by mě trápilo, kdyby jsme někde prostě neudrželi hranici. Kdyby jsme to neudrželi, oni by se dostali za záda. Aha. Protože tady opravdu je spoustu krásných lidí, babiček, ty lidi prostě si zaslouží to vítězství, zaslouží ty si to bezpečí a ten mír. A pokud jsme do toho šli, tak jsme do toho šli s tím, že tam dáme do toho všechno, abyste je uvránili. Já na to víc nedokážu odpovědět. Jak si vybíráš stanoviště v terénu? Protože ty operuješ na Donbaském letišti v rámci snajperské činnosti ostřelovače, tak jak si vybíráš stanoviště v terénu, abys nebyl spatřen, ale abys měl dobrý přehled o dění kolem, to musí být asi taky dost náročný úkol. No, my jsme armáda. Jako taková armáda máte rozkazy. A v rozkazech máte jasně danou pozici, kde máte působit, máte jasně daný úkoly, co máte udržet, co máte porozhodovat. Takže já si pochopitelně nemohu vybírat. Jo? To, jak se já maskuji, jak se pohybuji v tom daném rozmezí, co by bylo určen ten sektor, jo, to je na mě. Ale já si nemůžu vybírat pozici. V žádném případě. Mně je přidělena. Vzpomínáš je třeba na tvůj první zásah nepřítele člověka? Jak to probíhalo? No, já nechci, to znělo divně. Je to sice hloupý, ale já necítím absolutně nic. Pro mě je to blbý, ale jako práce. Jasně. No? Prostě práce. Vy ti odděláte svoje, splníte svůj úkol, vůbec nad tím nepřemýšlíte, to jsem se naučil. Pro mě, já jsem se naučil zapomínat. Jo? Já třeba dělám svoje úkoly, splním si svoje, odejdu a žiju si svůj život. Jo? Pokud se to nenaučit zapomínat, v této profesi je strašně důležitý na tom letím nepřemýšlet. Jo? Vy si uděláte svoje, jdete si na večeři, jdete si vyspat, naučit se s tím pracovat, že jste vlastně odvedli to, co máte, máte z toho prostě dobrý pocit, když se vám to podaří, když se vám to nepodaří, jste zklamaný a chcete jít zpátky. Prostě, aby se to v tom nehromadilo, nekumulovalo. To vám řeknu asi tak. Ono možná za půl roku, za rok tady působení a bude toho, třeba toho bude víc, tak vy to necítíte. Ono se vám to potom vrátí. Jo? Ono se to do vás kumuluje, ukládá. Takže já momentálně vůbec nic necítím, já jsem v pohodě, cítím se dobře, ale nemůžu tvrdit, že třeba za půl roku nebo za rok, jak skončím službu, nebo to přestane ten koloběh, že se mi to nevrátí, protože spoustu kluků se to vrací, že jo? Takový ty syndrom, ono se jim to vrací, ale říkám, je to otázka té osobní sebedisciplíny. Pokud sportujete aktivně, opravdu to tedy běhat, jo? Protože ono to běhání má něco do sebe, psychicky se odpočinete. Takže tím, že my jsme neustále pod fyzickým zápřahem, tak my ani nemáme čas přemýšlet, jo, nad hloupostma. Jasně. Takže vyjdete z bojiště, jdete z pozice, jdete na výcvik. Takže de facto vy jste neustále v zápřahu a nemáte tam nemáte prostě prostor nějak polemizovat, co bylo, co mohlo být, ne. Když přistoupíme k těm praktickým záležitostem ohledně snajpera, ohledně odstřelovače, na jakou vzdálenost cílíš a volíš laserový zaměřovač, optický zaměřovač? Já už jsem ti říkal na začátku pořadu, že konkrétně se o práci bavit nebudu. Jasně, tak všeobecně, zkusme to. Věci, které můžu. Samozřejmě já pracuji se standardní puškou SVD Drakunov s optickým zaměřovačem standardním armádním sovětské výroby. A moje pracovní vzdálenost je maximálně do 450-500 metrů, jo, je to, kde jsou samozřejmě potvrzený zásahy. Nedostal jsem se do situace, kdybych musel nějak nejdelší vzdálenost. Moje pracovní vzdálenost je do 500 metrů. Jaké podmínky jsou optimální pro úspěšné splnění mise? Nemyslím teď jasné počasí, ostrá viditelnost a tak dále, ale jaký terén je nejvhodnější v rámci pohybujících se terčů, pohybujících se lidí? Ty zacházíš hodně do podrobností. Nechtěli. No, samozřejmě, že to je všecko má souvislost, všechno má nějakou souvislost, na to jste připravení. A tady jsou pochopitelně, kdo zná trošku tu situaci na letišti konkrétně, tak tam máte naprosté zbořeniště, staveniště, trosky, ruiny.
neskutečně míst a já bych ještě chtěl hlavně říct, že není to jenom o tom, že my střílíme, oni střílí a u nich jsou hodně kvalitní ostřelovači, u nich je termovizor, u nich jsou laserové zaměřovače. Aha. Oni mají lepší vybavení na straně nepřítele, jsou mnohem lepší pušky ostřelovací a samozřejmě i u nás, ale co se týče mé zbraně, tak ta má zbraně je opravdu šturmová vintovka. Šturmová vintovka, která už se na delší vzdálenosti nepoužívá. Je to čistě jenom na přesnou střelbu ve skupině. Odkud pocházejí snajpři na té druhé straně? Máš nějaké informace? My jsme se to bavili, odkud pocházíte vy, v jakých národností, ale kdo je na té druhé straně? Kromě, jak jsi zmínil, Litevců, Ukrajinců a tak dále. Kdo dál? Teď jsou tady Polky, jo, děvčata 18 let, 18, 25, sportovkyně, jsou ostřelovec z Polské republiky, jsou tady ostřelovací z Litevska, z Lotyšska, měli jsme tu čest se Švédkou, prostě jsou tady ty děvčata, vždycky přijde nějaký turnus, aby se naučili střílet, pak se nějak mění, nedokážu to z jejich strany hodnotit, ale je dobrý, aby se tady to prostě lidi věděli, jo, že to nejsou Ukrajinci. Mm-hmm. Proti nám tady stojí prostě vojáci z NATO. Stojí proti nám vojáci z NATO. Mm-hmm. Ať se to někomu líbí nebo ne, je to prostě tak. Promiň, že ty přemýšlu. Myslíš, že to je s posvěcením těch států, anebo to jsou, řekněme, solitéři nebo poloprofíci, kteří tam jdou na vlastní pěst? No, myslíš, že taková profesionální armáda dovolí někomu odejít? Zastřílet si, že tady prostě pár Čechů bylo na ukrajinské straně, že tady mý kamarádi nosí maskáč české armády, kterou ukořistili. Oni ty kluci senka přišli ve svým volnu. Já nevím. Pokud bych měl zaměstnavatel a byl zaměstnavatel ministerstva obrany a nějaký můj člověk by si vzal dovolenou na 3 měsíce, aby si zastřelil na Ukrajině, neumím si představit, že by o tom velení nevědělo. To si nedokážu představit. Jo, pochopitelně. A neumím si představit. Opravdu ne. Angažují se na druhé straně i Američané, nebo jenom Evropané? Já z vlastní zkušenosti, já jsem Američana osobně nepotkal, ale jsou tam vojáci tmavé pleti. Odkud jsou, nevím, ale jasně. Jsou tmavé pleti. Měli bychom vzpomenout dva Čechy, ty už si tady částečně vzpomněl, kteří už bohužel nejsou mezi námi a kteří nasazovali životy v pomoci obyvatelům Doněcka. Vojta Hlinka a Ivo Stejskal. Jak moc si tyhle dva kluky znal? Ne, já jsem znal, Ivo Stejskala se znal samozřejmě z Brna, protože chodil do Líšně tam na bowling. On tam byl učitel tělocvíku v jedné škole. Jo. Toho jsem znal, neznal jsem ho samozřejmě jako kamaráda, ale byl to známý. A s tím jsem si potom psal na Facebooku, psal jsem si s ním na WhatsAppu, ještě když tady byl. A Vojtu Hlinku jsem neznal osobně, neznám, vím, že spolu bojovali, znám jejich velitele, s kterým se setkávám, který k nám jezdí, takže znám jejich velitele, on si jich nesmírně váží, řekl, že to prostě byli úžasní bojovníci a že zemřeli hrdinskou smrtí, když bránili jednu vesnici, aby mohli obyvatele opustit vesnici pod obstřelem, tak se tam postavili kulometu a bránili do posledního dechu. A jsou velice vážení, pro ně jsou tady hrdinové, pro ty babičky, kteří jim chodí na hrob dávat květiny, tak jsou to hrdinové. A Ivo Stejskal je tady prostě považovaný skoro za svatýho. No, nechali tady obrovskou stopu, že český člověk má srdce a postavil se tomu násilí. Takže to mě trošku motivovalo taky, že jsem nechtěl, chtěl jsem tu českou stopu pokračovat v tom, že nejsme všichni takový blázni, že jenom za to NATO, yes. Že nám je všechno jedno, že tady umírá ruský národ. Prostě, že jak říkám, já jsem idealista, mě se vždycky jsem obdivoval legionáře, obdivoval jsem Ludvíka Svobodu, tvoření Československé armády, která potom bojovala v dukleckým průmyslíku, umíralo spoustu Čechů za svobodu Československa. Tak nějak tyhle pánové jsou pro mě vzorem. Kdyby celou tu situaci retrospektivně hodnotil, udělali něco špatně, nějakou nevědomou chybu, která je stála život, nebo v jejich případě tomu nešlo vůbec předejít té jejich smrti, když se postavili v podstatě těm kulometům, aby lidé z vesnice mohli odejít? No, když nebude poslouchat odborník, tak abych volil slova, abych nebyl směšnej, ono se tomu nedá se předejít ničemu, nikdy. Tady buď to odejdete, utečete a zemřou nevinní lidi, nebo se tomu postavíte s tím, že můžete přežít.
Jo? Vy jste vybavený, máte v ruce tu zbraň a ty civilové, ty babičky, ty děti, ty zbraně nemají. Takže je to čistě na vás, co uděláte. A to, co udělali, bylo samozřejmě logický, byli to vojáci, byli ozbrojení, tak se postaví na odpor. Udělal bych to samý. A je úplně jedno, jestli je to přesila, tak jak jste někdy četli nebo viděli, co se stalo na Staromahile, kde tam obrovská přesila ukrajinských tanků a obrněných vozidel ostřelovala památník sovětské armády, kde se bránila hrstka, opravdu hrstka bojovníků, batalionu a zemřeli tam skoro všichni. Takže je to čistě jenom o tom, že neustoupíte, neustoupit. A to srdce, ti chlapi ukázali, že mají to slovanské srdce a já pořád říkám, my Slovani máme držet spolu, máme obrovské srdce a tenhle ten Anglosas se ho bojí, oni nás budou vždycky nenávidět, budeme pro ně vždycky pro ně budeme nebezpeční. Přesně. A tyhle ti chlapi prostě měli slovanské srdce, přijeli bránit ruský národ, udělali to, co měli udělat. Samozřejmě, že můžete při takové činnosti zemřít, ale to už, jak říkám, byli profesionálové, do toho šli a nemá cenu to nějak řešit. Jo? Prostě tady jsou to hrdinové, tady se na ně myslí jenom dobrým. Jak účinně lze z této pozice minimalizovat potenciální riziko zabití? Jaké je krytí nebo jaké si dostal doporučení od vojáků po tvém příjezdu do Donbasu? Nějaká specifika, která máš třeba dodržovat, aby si zůstal co nejdéle živý? Na to je jednoduchá odpověď. Vždycky poslouchejte velitele. Jo, prostě jste nějaké jednotce, máte nějaký úkoly, máte nějaký velitele. Tady jsou velice schopní velitele, takže každý voják je povinný poslouchat svého velitele. A tady to není jenom povinnost. Tady, když posloucháte velitele, který prošli bojovýma zkušenostma od 14. roku, Debalcevo, prošli si Saurmahilu, Debalcevo, Slaviansk, mají bojové zkušenosti, tak není důvod jim nevěřit. A pokud posloucháte velitele, máte ho na rádiu a děláte, co vám řekne, tak minimalizujete riziko. Podle čeho vyhledáváš osoby, které se rozhodneš zastřelit, kromě vizuální identifikace v podobě uniformy ukrajinské armády, což je logické, tak pohybují se v té oblasti třeba i infiltrovaní civilisté, takže se region mění v jakousi virtuální válečnou zónu, kde vlastně nevíš, kdo je tím nepřítelem, což zvyšuje určitý pocit, řekněme, zranitelnosti, nejistoty, nebezpečí. Musíš být neustále ve střehu, nebo ta situace není až tak vyhrocená? Tak znovu tě musím trošku upozornit, že zachází do detailů, který pochopitelně na tyhle ty věci já chápu, že jako like třeba to víš, nevíš, na co se zeptat, ale já ti odpovím, na co můžu odpovědět. Co přesně... Já pracuji jako voják. Já dostanu svůj rozkaz, mám svoje úkoly, které musím splnit. A jako voják se snažím svoje úkoly plnit naprosto přesně a bez řečí. Takže pokud já dostanu rozkaz, že někde se pohybuje nepřítel a eliminovat nepřítele, tak pochopitelně je to pro mě nepřítel. A určitě tady nikdo nestřílí do civilistů a určitě pod červeno-černou vlajkou neběhají civilisté. Takže pokud se mám bavit konkrétně, tak většinou můj protivník, který se dostal do kontaktu, tak jsou většinou z pravého sektoru nebo z těch nacionalistických batalionů, který stojí přímo nejblíž k nám. Já si vzpomínám třeba na rok 2002, když trošku odbočíme, jo, kdy u nás bylo obšírně informováno o šíleném ostřelovači z Marylandu nebo z Washingtonu, ze Spojených států, nevím, jestli vzpomínáš na ten rok. On totiž používal pušku ráže 223, která má vysoký ranivý účinek, náboj 223 mm je relativně drobný, letí velmi rychle, cirka 300 km v hodině a jedná se o typ kulky, kterou používá armáda. Ty jako sniper, jaké typy zbraní, respektive munice nejčastěji používáš? Máš nějakou osvědčenou munici, kterou v podstatě používáte nejenom ty, ale v rámci armády Doněcké republikánské gardy, když to zase pojmeme z toho všeobecného hlediska? No, všeobecného hlediska, pokud jsi v armádě a nejsi specialista, tak máš standardní armádní střelivo, tak já třeba 7.62, tak jsou tady běžný armádní střelivo, pochopitelně jsou patrolní rozdělení na snajperské, jsou průbojné, ale s tím střelivem nemůžeš si nějak vyhrát, jo? Prostě máš přidělené střelivo, standardizované armádní střelivo a
Tady prostě na to není čas. Ten, kdo trošku bojoval, tak ví, nebo se nevím, kolik posluchačů bylo v nějakým střetu nebo v boji, tak dobře ví, že si nemůžete vybírat patrony, nebo tady prostě máte přidělené množství, přidělené patrony, přidělenou zbraň. Není to soukromá armáda prostě, jo. Není to vaše soukromá zbraň, nemůžete si vybírat, prostě všechno to má nějaký svoje standardy. Takže v rámci Dragunovovy ostřelovačské pušky SVD, tak tam se používají ty náboje 7.62. Ty náboje potom, co narazí, tak mají tendenci se trhat, rozštěpí se a dostanou se pak do různých částí těla, takže je smrt prakticky jistá. Ty vlastnosti těch nábojů jsou takové, anebo když zasáhnou ten cíl? Všeobecná vlastnost náboje 7.62 je pochopitelně průraznost silná, záleží to, na které části těla člověk to schytá. Hodně to závisí, jestli to schytáte do kosti, do hrudního koše, do hlavy, do krku, do stehenní kosti. Pokud máte měkkou tkáň, tak pochopitelně kulka proletí. Pokud máte někde kosti nebo do hlavy, tak vám tu urve kus něčeho a jsou ty následky horší, ale já si myslím, že tohle není zrovna téma, který by se měli posluchači vyprávět. Jak stabilní a přesná je tahle puška? Ona má totiž píst s krátkým zdvihem, což zlepšuje stabilitu té zbraně ostřelovací pušky, takže je poměrně stabilní i v nějakých extrémních podmínkách. Jak si říkal, že musíš běžet, potom zalehnout rychle, zaměřit a tak dál. No je to velice účinná stabilní zbraň, ověřená, lety ověřená v Afghánistánu z čečenské války. Ta zbraň je ověřená i u nás, používali paragáni v České republice, používala česká armáda, dodnes je používá česká armáda, si myslím, že to tam ještě je. Je to opravdu stabilní zbraň, poloautomatická vintovka, poloautomatická puška. Zničím si nezadá de facto s kalašníkovem, s AKčkem, protože ta technika je v ní stejná, pouze prodlužená hlaveň. A je trojáný, jsem si zvykla, ten zpětný ráz, je se s tím problémy, protože hodně, ono přece jenom pokud máte, ono se vám to trošku vrací, tak to, zpět, to opětovné zaměřování, než jsem si zvykl rychleji opětovně zaměřovat, ale v pohodě, ta puška je použitelná, vydrží všechno. Nemám s tím problém. Jasně. Já jsem si na ní rychle jsem si na ní zvykl. Uh-huh. Ona se v podstatě používala i ve válkách ve Vietnamu, nebo i v Iráku ze strany rebelů. Taky ji používají jednotky ministerstva vnitra Ruské federace, ale od AK-47 se třeba liší konstrukcí pístů, písnice a nosiče jako samostatnými díly. Je to lepší v podstatě než ty standardní AK-47, které se taky používají. No, 47, to už je hodně předpotopní, to už je historická zbraň. Teď se používá AK-72, většinou 74, 72, takže no, ta technika je podobná. Ta technika je podobná. Pokud dostřílel z Kalašníkova, dostřílel z SVD, technika je hodně podobná. Tam je rozdíl pouze v tom držení, délka hlavně a ráže. Jinak ta technika je podobná, ten zpětný ráz tam prostě je. Takže hodně kupé prostě. No, jistě, jistě. Ještě ohledně zaměřovací optiky, o které jsi si to zmínil, čili dálkohledu, ten v podstatě zvětšuje až 4x, jsem se dočetl, ten cíl do 500 metrů. Ano. Když jsou třeba zhoršené podmínky viditelnosti nebo šero, tak ten kříž může být dosvětlen vnitřní žárovkou. Bývají často podobné podmínky třeba? No, já ti to řeknu asi takhle. Když jsou zhoršené podmínky viditelnosti, šero nebo temno, tak nepracujeme. Protože já jsem se dočetl, že teď já jsem like v tomhle, takže to bude trošku s rezervou, ale já jsem se dočetl, že právě na tu pušku SVD lze kromě těch standardních dalekohledů typu PSO1, tak tam lze i našroubovat dalekohled typu NSPU 1 nebo 3. A ty vlastně pracují na principu zesilování zbytkového světla z okolního prostředí, takže ho lze použít právě i v noci. Tak to tam není. No, znovu musím zopakovat, pokud pracuješ u šturmového batalionu, máš úkoly v jednotce, v motostřelecké jednotce, tak pro tebe je ideální ten původní originál vojenský zaměřovač, který prostě má nějakou výdrž, odolnost a ta puška je nastavená dokonale na ten boj a jakýkoliv zásah nebo změna optiky už u nás nepřipadá v úvahu. To si můžeš dovolit třeba jako lovec, amatér, lovec, nebo jo, jo. Pokud máš nějaký jiný úkoly, dostaneš je
rozdělený, nevím, většina, co já tady znám, co se mnou pracují kolegové, tak používáme základní optiku, která je na SVDčku. Aha. Protože je to armádní technika, na to nastavená, nejsou s ní problémy. A jak jsem říkal, pokud je temno, šero, tma, nepracujeme. Nemá to smysl. Když si to můžeš dovolit samozřejmě, když máš ten čas, jak je nejlépe zasáhnout terč pro úspěšný zásah v rámci zaměřovací optiky, ten nitkový kříž, tak doprostřed hrudi, nebo spíš horní části, hlava a tak dále. Máš nějakou techniku, kterou si vybíráš pro to, aby si zneškodnil nepřítele? Nejlépe. To je přece otázka toho, co je lépe viditelné, jestli ti cíl stojí nebo běží, jestli ti leží, nebo na tebe míří, nebo na tebe střílí. To je obrovský rozdíl. Takže pochopitelně i na vzdálenosti záleží, pokud se pohybujeme od nějakých taková ta bojová vzdálenost většinou je kolem 300 metrů. Takže abys měl potvrzený zásah, tak míříš někde do středu terče, pochopitelně, když jsou tam neprůstřelný vesty, různé překážky, tak se snažíš mířit na horní část terče, pochopitelně, kde je to méně krytý, a většinou jde o to, aby jsi měl potvrzený zásah, aby se ti nestalo, že musíš si být jistý. Jo? Aby jsi byl jistý, tak míříš tam, abys viděl, že jsi strefil. A to hlásíš potom do rádia, víš, že třeba úspěšný zásah. Nic nehlásíš, nemusíš vůbec nic hlásit, ono to každý vidí. Když pracuješ v jednotce, tak tvůj velitel samozřejmě vždycky určuje cíl tvůj velitel a on ví, že byl zásah. Myslíš, že práci snajpera, už se blížíme k závěru rozhovoru, myslíš, že práci snajpera může vykonávat téměř kdokoliv, kdo podstoupí speciální výcvik bojový, anebo spíše elitní střelec, který už v tom je v podstatě zapracovaný? Je obrovský rozdíl mezi přesným střelcem bojové jednotky a snajperem specialistou. Já nepracuji jako snajper specialista, já pracuji jako člen jednotky bojové, jako šturmový, dejme tomu, to je šturmová výtovka SVD, která pracuje jako přesný střelec. A specialista ostřelovač má úplně jiné podmínky, jinou zbraň, jiný úkoly, jiné zaměření. Jo? Takže prostě moje práce, kterou vykonávám já, tak běžný kvalitní střelec, který umí střílet z normální pušky, z automatu, z opalu, tak se samozřejmě na to SVD bez problému zapracuje. Není to vůbec nic těžkého. Takže já si myslím, že to je úplně normální. Co tam je samozřejmě trošku důležitý, je ta fyzická připravenost, protože se hodně naběháte. Jasně. Jo? Měníte pozice, hodně se naběháte. A to teda pro mě bylo hodně těžké, no. Nevěděl jsem, já jsem netušil, že snajper se tak naběhá. Takže to není tak, že v podstatě někde čekáš zalehnutý a čekáš, že se cíl objeví a zamíříš, pálíš, to prostě tak není. Tohle je práce, zase jiná práce, jo? Je to podle úkolu, podle zaměření. Pokud dostaneš úkol, že si někde máš počkat si na cíl, čekáš třeba i den, dva, jo? To není problém. Ale moje osobní práce, už jsem to uváděl, je v jednotce, šturmové jednotce, prostě odrážení úkolu v bojové jednotce. A to, co ty říkáš, ty specialisté na ty delší zájemnosti, to tak já nepracuju. Poslední dvě otázky. Jaký mají běžní vojáci společenský život v Donbasu? Když nejsi na rotě, nejsi ve službě, tak jaký volnočasový aktivity preferuješ třeba? No, co se týká konkrétně mě a mých přátel, tak pokud máme trošku, u nás teda se střídá, pokud jdeme z pozic, tak se věnujeme výcviku, jezdíme na poligon, na střelby, taktická příprava, a ve vlastní volnu chodíme do posilovny nebo běhat. Takže i tak ve vlastní volnu je příprava. Nevím, jak je to u druhých podrozdělení nebo u druhých batalionů nebo praporů. Náš prapor je silně sportovně zaměřený na fyzickou přípravu i psychickou přípravu. Svůj volný čas, jasně, zajdete si na pivko, ale většinou, když máte teda tak běháte, posilujete, zajímáte se, dokupujete si třeba nějaký maskáče, třeba konkrétně já si pořád vybavuju ty svoje hejkaly, ty svoje krytí, že jo, to je takové to odívání, maskování. Takže můj volný čas věnuju tomu, že obcházím různý, tady tomu říkají combat projeny, army shopy, vytvářím si svoje maskovací oblečení, vymýšlím si různé opory pro zbraň. Tomu věnuju volný čas, no, aby prostě byl připravený neustále, abyste byl neustále prostě připravený. Jo? Pokud člověk není připravený,
Takže dolaďuješ nuance v podstatě. No jasně, no. Ono všechno i ten volný čas se týká toho, že člověk ví, že může být zítra večer nebo za půl hodiny nasazený, jo. Mm-hmm. Takže ten tvůj volný čas vypadá tak, že jsi na telefonu, můžeš jít třeba do města se projít, ale ty pořád víš, že může být nasazený. Jo, rozumím. Takže ty si nemůžeš dovolit, nemůžeš, prostě ani to nejde, ani nechceš, ani to nejde, že bys někde se popil, někde spál, nezvedl telefon, nebyl v kontaktu, protože u nás takové jednotky taky fungují fakt jak zásahová jednotka, že jo. Funguješ na základě toho, že dojde někde nějakému průšvihu, tak se musíte do nějakého časového rozmezí dostavit, odjít, vyzbrojit a dostavit se na pozice. Poslední otázka. Když hovoříme o české politice, vracíme se okruhem na začátek. Když hovoříme o české politice, kterou si parcelují miliardáři, ať se jedná o miliardáře Sehnala, ODA, miliardář Dědek, TOP 09, miliardář Dospiva, Spenty, Realisté, CZ, miliardář Babiš, ANO, miliardář Bakala, ČSSD, další kmotři, ODS a tak dále. Jak bys charakterizoval českou politiku s výhledem k podzimním volbám tento rok, které nás čekají? No, jak už jsem uvedl, já politice už dávno nevěřím. Pro mě, pro obyčejný lidi, jak se to říká, obyčejný lidi, moje přátelé, kamarády, tak já strašně chci, aby je nesklamal, aby je nesklamal Okamura SPD. Já si to hrozně přeju, aby je to nesklamalo. Nechci nikomu brát iluze, prostě pro mě jsou volby jenom kino, je to divadílko, kino, které nic nezmění, a to, jak je politika nastavená v Evropské unii, celkově v tom světě a tak i v České republice, tak je to čistě navazalství. Navazalství za peníze, kdo má víc peněz, tak ten víc bere z koláče, a všechno to směřuje jenom k tomu pořád dokola omilaný New World Order, nový světový řád, nová víra, sjednocení, zotročení lidstva. A oni nikam nespěchají. Ten, kdo to zná, kdo se to trochu zajímá, tak oni mají čas. Oni počkají rok, dva, tři, čtyři, ale oni budou potichonku přidávat. Oni nám dovezou tajně, dobře, kvóty, nekvóty, dovezou nám jich 1000, oni je rozhodí po té republice, aby nebyli na oči. Oni nám ty zákony přijmou, nesmíte kouřit, nesmíte na kole na pivo, no, nesmíte jít na tu vodu, ani si dát pivečko na té vodě, vy nesmíte nakonec se ani vyčůrat v tom parku, když se vám hrozně chce, dostanete pokutu. Nesmíte vlastně absolutně nic. A potichu vás budou vařit jak tu žábu, jak pořád opakujeme, jo. A budou přidávat, ten Sehnal si pustí ženskou burkina, nakonec se tam dopíše, že teda ty burkiny, že v tom toho bazénu může. Ono, víte, jak to řekl tady, já sleduju jeden pořad tady na ruské televizi, sad roste sám. Takže oni nám něco zasadí a budou čekat. A budou se koukat, jak ten český člověk chodí k těm volbám, křičí na Facebooku, sem tam se vyřve na náměstí, což samozřejmě utichlo. Český člověk už se unavil z demonstrací. A teď samozřejmě se čeká na volby. Tam pochopitelně strašně očekávání, že ty strany, o kterých jsme se bavili, získají větší procenta, člověk se uspokojí, kdyby náhodou SPD získalo, dejme tomu, 10, 15, i kdyby 20%, tak se ten národ uspokojí, bude rok, dva, bude spokojený, bude věřit a čekat. Jasně. A zase během té doby ty lidi budou zase dělat ty svoje kšefty, jak ty řekl, ty oligarchové v Česku, že to není nic jiného než oligarchové, tak si budou ty koláče rozdělovat, potichonku se budou upevňovat té moci, pan Babiš už ovládá ministerstvo spravedlnosti, on postupně ovládá i vnitro, takže nakonec bude samozřejmě takovej svůj stát ve státě a dostaneme se do situace, kdy opravdu ten český člověk mu nezbyde nic jiného. Pokud chce žít normální život, slušný, svobodný život, tak se schopí to k těch klacků, těch vidlí a do těch ulic půjde už ne bez holí, ale bude mít ty hole v ruce. Já to pevně doufám. Já jsem ještě vynikal miliardáře Janečka, tak jo, a jeho aspirace na litiové doly v Krušných horách, a to je zase další věc, takže no, abychom to měli kompletní, ty miliardáře, no, který vstupují do politiky. Babiš strčil dva prsty mezi dveře, že jo? No, a ti ostatní na to nebudou poukat, tak tam vrazejí taky prstíky. Pak tam někdo vrazí nohu a pak ty dveře úplně otevře. Jo, je to jenom o té chuti, o té možnosti. A pokud člověk, ono z jídlem roste chuť, to známe všichni, a tihleti pánové, pokud dostali miliardy, bavíme se o miliardách,
miliardy z evropských dotací, miliardy podporu, daňový úlevy, tak oni se toho nikdy nevzdají. Oni se toho nikdy nevzdají. Takže oni půjdou na krev a proto jsme my povinni jít taky na krev a nevzdat se svých nároků na svobodný život, na svoje bezpečí, nevzdat se své kultury, svých křesťanských základů. My prostě nemůžeme ustoupit. A teď, kdo bude ustupovat a zavře se doma v tom domečku a řekne si, mě se to netýká, přesně, tam u souseda hoří, no ale u mě ještě nehoří, přesně, tak se sami sebe ubíjíme. Ne, lidi musí se navzájem chránit. Jeden druhýho musí podržet. Český člověk se musí naučit něco, co tady tyhle lidi v tom Doněcku už umějí. Když vedle hoří dům, tak všichni běhnou a hasej. Když na někoho někdo střílí, tak mu to všichni vrátí. Musí se naučit chránit jeden druhýho, soused souseda. Ať je to Tonda, ať je to kdo chce, Pepíček, který ho nemám rád. Ale je to Čech, je to můj soused, je to krajan. Naučme se prostě navzájem spolupracovat, chránit si záda. Neodvracejme zrak, když tam uvidíme nějakého člověka kopat na ulici bílýho kluka, přesně, budeme zavřet, vidíme černocha prodávat drogy, skopíme oči. Volejte tu policii, volejte četníky. Když vidíte v metru, že někdo tmavej tam mlátí holku, neutíkejte z toho metra. Zvedněte ten telefon, všichni ho máte u sebe, volejte ty četníky. Prostě najděte tu občanskou sílu, tu občanskou odvahu v sobě. A nebojte se prostě se tomu postavit. Co se vám může stát? Zkuste všichni prostě Češi stát jeden za druhým. A já už jsem to mockrát napsal. Já jsem nikam neutekl, moji kamarádi nikam neutekli. My máme samozřejmě svoje už vojenské vize a já se do té republiky vrátit chci a nechci se vrátit tak, že někdo za mě něco vybojuje. Jo? Já jsem ochotný do toho na maximum. To jsou slova dnešního hosta Alojze Poláka, ostřelovače snajpera v Doněcku, člena československých vojáků v záloze za mír. Lojzo, já ti moc děkuju za dnešní pořád, za dnešní rozhovor a díky, že jsi přišel, že jsi nás udělal čas i ve tvém volnu, které využíváš, tak jak jsi popsal, ale udělal jsi si čas na nás. Držím ti palce, drž se, dávej na sebe pozor a doufejme, že se tady znova někdy u mikrofonu svobodného vysílače setkáme znovu. Jasně, zdravím všechny, mějte se krásně. To byl pořád Hovory u Klábosnice, od kterého vás zdraví Vítek ze studia Tapin Radio na svobodném vysílači CS a s přáním příjemného poslechu dalších pořadů se s vámi pro dnešek loučím. Hezký zbytek dnes.